Čau lidi, vítáme vás u prvního videa na kanále Dědek a bába hrajou. Já jsem Dědek. A já bába. A máme tady speciálního hosta, který vás pozdraví. Čau gambleři, tady Cyrex. A rozhodli jsme se, že zkusíme koupit po sobě 50 jdoucích černých perel a zjistit, jaký z toho bude zisk a kolik bude výdělek. Udělali jsme si takovou malinkou sázku. Já jsem si myslel, že tam budou 3 perly, bába 5 perel, Cyrax veliký optimista 9 perel, můj výdělek z 2500 1750, babka 1200, Cyrax opět optimista 6000, kéž by to tak vyšlo. Tak asi nebudeme otálet a jdeme na to. První perlička je tady. V prvních 10 losech 1 perla, střídání škrabačů, jde na to babka. Výherní, to dvakrát. Výherní. Jo, výherní. Výherní. Paráda.
Takže celkem dobrý úlovek. Dalších 10 losů, náš speciální host, Cyrax. A, výherní. Třicet osm. 38. Čtyřicet šest. 40. Výherní. Černá já jsem to... Nekoukejte, já jsem to škrápl, pardon. Tak jo, a já stírání přenechávám vyšším ročníkům. Paráda, další. No jo, je to tam. A posledních 10 losů se tře bába. Tak a nyní poslední 50. los. Tak jdeme do finále. 2, 41, 35. Tak se na to podíváme. 16. 1. O kousek. 7. 11. 9. 23. 12, 10, 39 a 6.
46, 32, 8, 44 a poslední 3. Tak, jsme u konce a zjistíme skóre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Z 50 losů 11 výherních. A 2 perly. A 2 perly. Tak se podíváme, kolik nám to hodilo. Tak jo, děkujeme, že jste vydrželi až do konce. Teď se jdeme podívat, prosím, minci. Těsně vedle. Jdeme se teda podívat, jaký jsme měli výhry. Takže minci, prosím. Yes. Vyhrajeme pořádný prachy. Takže tady máme černou perlu. Výhra je 50 korun, takže kilo. Druhý los, výherní 32. Krásných 50 korun. Výherní číslo 37, 37. Tak. Dalších 50 korun. A druhý výherní číslo, tady 36 a tady 36. Jsme na 50 a ne, nejsme na 50, jsme na čistej stovečce. Výherní číslo 5, 5. 50 korun. A tady máme první dvojitý výherní číslo, což je 38 tady a tady. Tak se podíváme. 50 korun a 50 korun, takže další stovka. Tady máme 45 a 45. Další 50 k dobru. Tak tady máme 25 a 25 a pod tím se skrývá jubilejní první stovečka. Na dalším lose 39 a hnedka pod tím 39. A stará známá 50 se nám vrací. Tady už jsme to trošku odkryli. Perla, dvojnásobná výhra. Takže 2 stovečky. 150 korun zisk. Já se ještě omlouvám, jelikož hostuju úplně poprvé nějaký video, tak jsem se tady nevšiml 40, které jsou přímo pod sebou. Pardon. Tak a co tam máme? No nekecej, 100, to jsou 3 stovky na tomhletom výherním lose. No krása, dámy a pánové, krása. Tady jsme 24 a 24. A co pak máme po 24? Další 50. A jsme u posledního losu. Poslední los, dámy a pánové. A to máme 33 a 33. Tak, bude tam zase stará známá 50, kdo ví? A my už jsme o to chytřejší. Zase 50. Tak, teďka na obrazovce bude zisk ze všech losů. Teda taková finální skóre naší osobní sázky. Tady máme teda celkový počet, kolik se vyhrálo. 1000 korun a byly 2 černé perly. A tady naše skóre. Takže perly odhadl skvěle dědek. O jednu se netrefil, nevadí. A celkovou částku zase skvěle trefila bába. Netrefila se, nevadí. Nikdy se netrefujem. Já, no, věčný optimista. Takže je to remíza mezi babkou a dětkem. Jupi! A teď už finále. Takže díky, že jste se podívali na naše video a třeba se někdy uvidíme znovu. Loučí se s váma dědek A bába. Ahoj.